Tento bug je velice cool. Králiku, pojď přede mě. Pojď přede mě, já se nevidím, chápeš? Já se vážně vidím tebe. Vidíte? Co? Já teďka mám tři čtyřky. Položím je. Defibrátor, sorry. Ale já vážně vidím tebe, to je epic. To je divný, pak nám to ukážeš. Pojď za mnou, ať tam můžu jít. Já chci vidět, víš, kam letím. Ne, dívej se na mě, já potřeba, abys se zdíval na mě, jak nevidím vůbec nic, asi dělal z tvýho pohledu ze zadu. To je vážně hnusný. Jo, tak. Já jsem dělal z toho skradlíka ze zadu, se na něj dívám, já to i natáčím už. Drsně. Hej, já... a máš to? Máš tam mají zvuky zapnutý? Své mluvení. Já prostě vážně vidím ze zadu, a já vidím sebe ze zadu, teda ho ze zadu. A Paťu tak můžeš vidět? Ne, jen ne? Tebe, pojďte se na mě zvolat z Pavloky, že já jsem něco udělal, nevím co, ale že prostě si ničeho nic nevidíš. Vidím tebe já zezadu. Když jsi na mě zrovna, když jsi na mě z Pavl. Dobrá halus, co? Vím si, že já tě teďka nemůžu, tlem se na mě, já tě můžu oživit pak. Cože mám udělat? Pojď přede mě. Počkej. Počkej, lehni na zem. Já si vezmu defibrilátor. Sorry. No oživně. Počkej, něco se jaksi buglo a jsem kdesi prdeli. Ono to vyhodilo za zabíjení spojenců. Víc jsem ho trefil do kolene. Tak nic.